Čau, lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry 7 Days to Die. Mám tady takový malinkatý přáníčko, napsal mi Oliver. Natoč aj noční kopáně. OK, tak chápu, že někoho, nějaký lidi třeba z Ostravy nebo tak, může noční kopání docela bavit. Dobrý, tak jo, jako proč ne? Natočím ti, Oliver, noční kopání pouze pro tebe. Takže hezky se usaď a jdeme na to, jdeme kopat kamen. Tak a jsme dole, jmenujeme si krumpáček, popcorn se uvařil, buřty opekly a jdeme na kopání. Hodíme si do sebe kafíčko, protože kafe je potřeba, aby jsme pořádně kopali. Tak, a to by bylo všechno. Zase na tady svítá krásné sluníčko, vidíme, jaká tady jde čára. Máme to tady hezky odkopaný, tak doufám, Olivere, že se ti to líbilo. No a já zase půjdu nahoru mlátit zombíky a my se uvidíme v příštím díle. Takže mějte se krásně, mějte se krásně. Papa. Ještě se hodí nějaký torčky možná. A jelej třeba prdnem ještě, ať to tady prosvětlí trochu. Ne, moc už.